Dobrý den, milí diváci. Naše vysílání teď pokračuje krajským magazínem. 3 dny strávil na východě Moravy prezident České republiky Miloš Zeman. Navštívil Zlín, Vsetín, Uherské Hradiště, Kroměříž a další města. Promluvil si i s občany. Prvním krajem, do kterého se oficiálně vydala hlava státu, byl kraj Zlínský. Prezident České republiky Miloš Zeman tady strávil 3 dny. Ve středu 4. září zavítal prezident do Zlína. Podvečernímu besedování s občany předcházelo setkání s hejtmanem Stanislavem Mišákem a krajskými zastupiteli, představiteli města Zlína, podnikateli a občany ve Slušovicích. Zdravice se zlínskými studenty, včetně účastníků projektu Nejlepší podnikatelský záměr nebo návštěva Baťova institutu. Prezidenta Miloše Zemana ale zajímaly všechny regiony Zlínského kraje. Na Valašsku nevynechal Vsetín, Svatý Hostýn nebo Valašské Klobouky. Zavítal také do Kroměříže a přilákalo ho i Slovácko. Podíval se do zbrojařské firmy v Uherském Brodě a promluvil se s občany na Masarykově náměstí v Uherském Hradišti. Tímto příjezdem prezidentské kolony pokračovala ve čtvrtek 5. srpna návštěva prezidenta České republiky Miloše Zemana ve Zlínském kraji. V Leskovci na Vsetínsku počítal jeho plán s návštěvou jedné z místních úspěšných firm, kde kromě setkání s vedením podniku a prohlídky výroby promluvil také se zaměstnanci. A každý ze zaměstnanců by měl mít šanci jít výš, nejenom z výši svého platu, ale i s odpovědností ve výrobě, v odbytu, v dopravě nebo kdekoliv jinde. Dalším místem návštěvy prezidenta Miloše Zemana na Valašsku byla Vsetínská nemocnice, kde se setkal s lékaři a jejím vedením při diskuzi o zdravotnictví. Témat a otázek bylo hned několik. Řekl bych celokrajského a celostátního charakteru, to znamená otázka financování zdravotnictví, to, co se i v politice objevuje, otázka poplatků a tady tyto záležitosti. Takže myslím si, že to patřilo k takové té obecné rozpravě, nikoliv ke konkrétním problémům Vsetínské nemocnice. Nicméně dotýká se i to také, protože jde o to financování. Prezident také krátce navštívil pavilon oddělení interny. Pane prezidente, pěkně vítám na Vsetíně jako pacient ve Vsetínské nemocnici. Zdravíte. Kdybyste byl dáma, tak bych se na to neptal, ale můžu se zeptat, můžeme. Smím se zeptat, kolik je vám let? 85. Dalším bodem programu návštěvy bylo setkání s občany před Vsetínským městským úřadem, kde na něj čekali jeho příznivci, ale nejen oni. Na vše dohlížela všudy přítomná prezidentská ochranka. Po přivítání prezidenta starostkou města Ivetou Táborskou se ke slovu dostali i lidé se svými dotazy. Dobrý den, pane prezidente. Doufám, že jako jste nás navštívil tady na Vsetíně, že uděláte něco pro to, aby my jako Češi jsme se cítili Češi, protože my jsme diskriminováni. Dálnice, koridory železniční stavíme velice, velice předraženě. Jakékoliv budovy stavíme velice, velice předraženě. Je na tuto mafii z vaší pozice zákonným způsobem možnost, jak toto zrušit nebo jak na toto reagovat? Co jsme my pracující důchodci udali tady tomu státu, že jste tak přestali? Program návštěvy prezidenta pak pokračoval setkáním s vedením města v obřadní síni Vsetínského městského úřadu, kde se také mluvilo o problémech, které trápí region Vsetínska. Především je to oprava koridoru hranice na Moravě Vsetín, Žilina a s tím související i oprava nádražní budovy, která vlastně celá tahle akce by měla být financována z operačního programu nového programovacího období. Hovořili jsme i o sociální oblasti, o takzvané veřejné službě i o soužití s menšinami. Po tomto setkání přibližně 15 minut před 18. hodinou se prezident se Vsetínem rozloučil a zamířil na svou další zastávku, kterou byl Svatý Hostýn. Zlínský kraj pomůže 2 domovům pro zdravotně postižené. Na svých webových stránkách zveřejnil výzvu pro podání žádosti o podporu. Ta je určena právě zařízením, které procházejí transformací.
Koncem srpna se na webových stránkách Zlínského kraje objevila výzva k podávání žádostí o podporu pro poskytovatele návazných sociálních služeb určených klientům domova v Zašové a domova v Salašské ulici na Velehradě. Tato dvě zařízení se v rámci pilotního projektu Ministerstva práce a sociálních věcí zásadně mění. Procházejí takzvanou transformací, která jim přinese nové rodinné zázemí. Po životě v podmínkách, v jakých žijí lidé bez handicapu, touží spousta klientů s postižením z různých domovů. Zlínský kraj se rozhodl důkladně zmapovat jejich potřeby. Rozhodli jsme se podat do operačního programu Lidské zdroje a zaměstnanost významný projekt, který je zaměřený na obyvatele, uživatele domovů pro osoby se zdravotním postižením na území Zlínského kraje. Týká se to víc než desítky domovů. Kdybychom k tomu připočítali i ty dva, které máme v pilotním projektu transformace, tak je to 13 domovů a celkem přibližně tisícovka klientů. Podrobným šetřením v terénu bude Zlínský kraj až do roku 2015 zjišťovat a analyzovat situaci v domovech, především to, jestli obvyklá 24-hodinová péče odpovídá míře postižení lidí, u kterých je naopak potřeba posílit šance na začlenění do běžného fungování ve společnosti. To znamená snížit kapacity domovů pro osoby se zdravotním postižením a nahradit je novými typy služeb, jako jsou například chráněná bydlení, služby podporovaného bydlení a podobně, ale taky samozřejmě návaznými službami, jako jsou sociálně terapeutické dílny, sociální rehabilitace a podobně. Zlínský kraj disponuje jedním z nejvyšších počtů lůžek v domovech pro osoby se zdravotním postižením v rámci České republiky. Už v roce 2007 se proto krajský úřad zapojil do pilotního projektu transformací dvou vybraných zařízení v Zašové a na Velehradě. U dalších 11 hledá způsob, jak zvýšit míru svobody a samostatnosti klientů a hledá cestu k lepšímu modernímu bydlení. Někde ale narazili pracovníci v sociálních službách na zcela neopodstatněný odpor obyvatel. Stává se, že narazíme na nevoli a odpor ze strany, řekněme, sousedů, lidí žijících v okolí, kde máme záměr vystavit či zřídit novou službu pro osoby se zdravotním postižením. Musím přiznat, že jsme museli odstoupit už asi od dvou záměrů, které jsme měli, a ani ne tak kvůli těm, kteří měli s tím problém a protestovali, ale právě kvůli osobám se zdravotním postižením, aby jsme je neumisťovali do nepřátelského prostředí. Zlínský kraj už několik let přispívá k obnově brownfields. Proces jejich revitalizace se teď posunul o krok kupředu. Stará chátrající zemědělská družstva, nevyužívané průmyslové areály nebo rozpadající se budovy, které čekají na rekonstrukci. To jsou takzvaná hnědá pole neboli brownfields. Zlínský kraj se už několik let snaží o jejich obnovu a ve spolupráci s ostatními subjekty se zasazuje o snížení počtu nevzhledných areálů. My jsme byli takový, bych řekl, i jakoby pilotní kraj, který se zaobíral těmi málo využívanými nebo nevyužívanými a depresivním způsobem působícími průmyslovými areály a zemědělskými areály bývalými. Takže jsme je napřed mapovali 5 hektarů, potom od 2, teď už od 0,5 hektaru, a máme jaksi zmapováno, co se týká vlastnických vztahů, co tam bylo, co tam může být dle územního plánu. Podle těchto celistvých informací mohl Zlínský kraj vytvořit plán, jak areály zrevitalizovat. Vznikla databáze, kterou úřad průběžně aktualizuje. Přístupná je také online mapa všech identifikovaných lokalit. K obnově brownfields na národní úrovni přispívá Agentura pro podporu podnikání a investic Czech Invest, která je důležitým partnerem Zlínského kraje. Dosavadní spolupráce s ní se díky smlouvě nově rozšířila o kooperaci při rozvoji celostátní databáze chátrajících podniků. My budeme tu naši část do té databáze Czech Investu průběžně doplňovat. To znamená, tak jak budeme aktualizovat tu naši vlastní, tak budeme doplňovat i tady tu u toho Czech Investu. Čímž teda zvyšujeme tu šanci jakoby využití nebo aby ti zájemci popatřili taky třeba i do toho našeho kraje. Mezi úspěšně zrekonstruované areály ve Zlínském kraji patří například část budov bývalého Svitu nebo několika cenami ověnčený Panský dvůr v Kunovicích.